No tak, že takové jako situace u doktorů, já jsem byl na vyšetření, to jsem ještě nikde neříkal. Je dobrá tvá pozice, že se ještě na nic nezeptal, že? Ne. Ani nezeptáš. Tak zítra je víkend, tak mi to jdem do Zejcka, to je oni. Já jsem byl, prosím vás, přátelé, mně se stala jedna věc, já jsem byl na preventivním vyšetření u svého prostě obvodního lékaře, bylo mi asi 18, a on mi říká, pozor, Štěpáne, v tvém věku se může stát, že rakovina varlat na tebe zaútočí. A já jsem říkal, počkej, jsem mladý, on říká, no právě, že jsi mladý a poznáš to tak, že ti to varle tak jako oteče a bude takové jak mango. Říkám, ty vole. Tak mi dal papír a já jsem si ho vylepil na ledničku, jak to bude, jak může ten nádor vypadat, abych byl v klidu. Takže vždycky jsem se šel nažrat, tak jsem si kontroloval vajce. A furt jsem byl dobrý, ne? A jel jsem natáčet někam, tyvo, a jedu ve vlaku a jak tak furt drnco, říkám, čo vole, tak jak? A to se ani nám, co jsme vyvinutí, se to občas stane, si přisednete prostě vrabčáčka. Tak jsem měl klasicky na Burana z Ostravy, takhle. Ale jak jsem přijel už do té Prahy, tak jsem ti říkal, jste vystupoval z toho vlaku a já říkám, tyhle, to je něco špatně, ne? A občas se stane, když jsou ty vedra a tak, že se vám takzvaně zblíží varle s vnitřním číslem, takže já jsem udělal jakože to a šel jsem, ale vlastně, že jsem vlastně chodil takhle furt jak debil a vím, že já jsem točil kriminálku, kde jsem hrál seriózního policistu, který chodil takhle, jako, jo. A režisér mi říká, co to je? Říkám, to je charakter role, vole, to musíš... Já říkám, víš, on ještě jako je teď důstojník, on chce povýšit, tak dělá ramena. Tak jsem měl to a pak jsem přišel na hotel, tyjo, a říkám, já si to musím zkontrolovat, protože já mám fakt, a teď jsem si spojil na toho doktora, na tu ledničku, viděl jsem to mango, říkám, to je něco špatně. Tak jsem přišel do té koupelny, teď jsem si vzal zrcátko, protože jak se tam chceš podívat, že? Pozor, jsou i zpěváci, kteří si vyoperovali 2 žebra, aby se mohli uspokojit. Znám je. Ne osobně. A tak jsem si dal to zrcátko, taková ringle červená a já, ty vole. A už jsem viděl kapačku, vole, jak ležím. Už jsem hotový, říkám, no tak volám domů, že jsem končím, že už to je poslední film. Přijel jsem domů, že na to zkontrolovala, udělala, bože, říkám, no dobré. A tak jsem volal doktorovi známému, že potřebuji na vyšetření, že to něco. A jak jsem šel spát, tak přes tu noc mi to jakoby splaclo. A vstal jsem s regulérním, jako sympatickým varletem, ne? A říkám, ne, to je nějaká taktika na mě, bez tak zase oteče na druhý den. Tak jsem tam šel a byl jsem poprvé na urologii, jako peklo. A, jako ponížení vnitřní, víš? A teď jsem tam přišel a byl takový starý doktor, který mi říkal, vyskočte si. A já jsem si vyskočil na takové to, on říká, nohy od sebe, říkám, ty vole. A furt jsem myslel na ty nejhorší věci, víš, říkal jsem si, no tak klid, jak asi vypadá jeho vajce, když mu je 80, říkám, já už ho nemůžu zaskočit. No a teď on mi tam za gumovou rukavici zajel a říká, boli? Říkám, toto. Říkám, toto. Říkám, on. Teď? Říkám, ne. Jdu hloubš. Toto boli? Říkám, toto? Půjdete pěkně na sono nahoru. Říkám, dobře, dostal jsem papír, šel jsem na sono a furt jsem se modlil, ať tam není doktorka, vole, nějaká pěkná. Otevřel dveře starý dědek, říkám, pohoda, říkám, to už znám ze spod. A on mi říká, dneska vás vyšetří moje dcera. A já, ty vole. Říkám, dobré, ještě furt může být škareda, nebo může mít třeba půlku ksichtu mrtvou, nebo něco, že... Nádherná 2metrová blondská, úplně jsem byl vyřízený, říkám, ty vole, co budem dělat, ne? Tak jsem si lehl, ona vzala gelik. A ještě mluví takhle, víš? Asi byla čerstvě po škole, tak se chtěla zavděčit tátovi. Tak mi říká, šup, ukažte mi ty varlátka. Já, Tak jsem vypuštil krakena, takzvaně. A ona vzala tu pistoli a začala dělat. No ale to jste chlapák? Ona měla totiž moje spermie na obrazovce, víš? Ona říká, vy budete boží táta. A říkám, ty vole, už přestaň, už to dodělej. A ona mi říká, uchopte penis a přiložte ho k pupíku. A já... Říkám, tenhle film už jsem viděl. Tak jsem udělal, ne, já si lichotím, samozřejmě. Udělal jsem, A teď jela okružní cesta a já, ty vole, a teď ona, no tak semenné vačky jsou plné, ježiš, tady malá cistička, to jak kdyby ní to fouknete, už tam není. Říkám, jsem zdravý, ona jste zdraví. Teď si to utřela to a říká, a že jste byl tak statečný, vemte si hašlerku. To je pravda. To je pravda. Tak jsem si vzal bonbon a šel jsem domů. Ale nic s tím nemám, jo? A čoče, a kdy se to tak u tebe jako změnilo? Vždycky jsi mluvil o Laďovi a teď už tak hezky o sobě? Ne, já můžu samozřejmě mluvit o Laďovi, já to už mám dovolené, Laďa mi píše SMSky takové zajímavé.
na které já nereaguju, ale teď zažil takový krásný příběh, který mi musel napsat. To mě úplně vyřídilo. Láďa mi napsal, přivezli mi uhly. Říkám, dobré, to je normální život. Pokračoval, vykládám uhly. V prosinci